vedení ve třetí kvalifikační skupině. Pojďme se podívat na sestavy obou týmů. Tady hosté Dánové, Brance Thomas Serensen, dvojkou Stig Tefting, trojkou René Henriksen, ze čtyřkou Martin Laursen, s pětkou kapitán týmu Jan Heinze. V Česku bude mít Tomáš Helvék, sedmičku Thomas Gravesen, osmičku Jesper Grunkjær, devítku Jondal Thomasson, desítku Denis Romedal a jedenáctku Ebbe Sands. Na lavičce má trenér Morten Olsen, ještě Stevena Listyho, Niklase Jensena, Briana Stína Nilsena, Klause Jensena, Petra Kjare, Jergensena a Nygaarda. Pojďme na sestavu tak, jak ji postavil trenér Josef Chovanec. V brance Pavel Srníček, dvojku bude mít Tomáš Ujfaluši, trojku Tomáš Votava, čtyřku kapitán týmu Pavel Nedvěd, pětku Milan Fukal, šest Jiří Němec, sedm Vladimír Šmicr, osm Karel Poborský, s devítkou Jan Koller, s desítkou Tomáš Rosický a s jedenáctkou Radek Bejbl. Josef Chovanec má na lavičce ještě Vratislava Lokvence s dvanáctkou, Jiřího Jarošíka s třináctkou, Radka Slončíka se čtrnáctkou, Radoslava Látala s patnáctkou, náhradního golmana Ladislava Majera, Pavla Kuku a Karla Radu. Tady jsou oba týmy vedeni svými kapitány Janem Heinzem a Pavlem Nedvědem. Začíná velký svátek, velký fotbalový svátek. Přetávají se dva nejlepší týmy téhle skupiny, kvalifikační skupiny, třetí. Nejlepší obrana se utká s nejlepším útokem a na trojici rozhodčích hlavní bude Graham Barber, na čarách Philip Sharp a Kevin Pike, všechno Angličané. Takže to je trojice rozhodčích, která bude dnešní velice důležitý zápas řídit. Mým dnešním hostem a spolukomentátorem je bývalý československý reprezentant, který se hrál 55 duelů, dal 13 gólů, bronzový z mistrovství Evropy v 80. a zlatým z olympiády v tomtéž roce. Vladislav Vízek, dobrý večer. Dobrý večer přeju. Samozřejmě také tchán Vladimíra Šmicra, který je teď na trávníku, takže Láďo, poprosím o první prognózu v dnešním zápase. No tak všichni vidíme, že atmosféra je skvělá. Všichni taky víme, že se jedná o hodně, protože vítězství nám hodně pootevře vrátka na mistrovství světa, ale taky všichni víme, že to bude velice těžký. Přesně tak, naši ještě nedostali v téhle světové kvalifikaci gól, což je tedy evropský primát. Zatím vedou skupinu z 10 body. Svěřenci trenéra Chovanci spoléhají samozřejmě na podporu fanoušků na Letné a chtějí odskočit Dánům na 5 bodů. Olsenův tým po výhře nad Maltou 5-0 myslí též na výhru. Nastřílel ve skupině nejvíc 9 branek, má 8 bodů a je druhý. Pojďme se podívat na změny v sestavách, které nastaly proti těm sobotním zápasům. Samozřejmě vynucená změna v sestavě, nemůže hrát Roman Tice. Podívejme se na rozestavení Dánů. Ano, je to přesně tak, že před Serensenem bude hrát čtyřčlenná obrana Helvék, Laursen, Henriksen, Heinze. Před nimi čtyřčlenná záloha Romedal, Tefting, Gravesen a Grunkjær. No a na hrotu Thomasson, sám právě Thomasson nahradil Jergensona, který hrál v tom minulém zápase Dánu na Maltě. Tady je rozestavení našich, žádné překvapení. Na stoperech Votava s Ujfalušim, napravo Fukal, vlevo Němec, záloha Poborský, Bejbl, Nedvěd, Rosický. No a útočními hroty bude Vladimír Šmicr, který se přeci jenom bude více stahovat. A na hrotu bude tento muž Jan Koller. Josef Chovanec, trenér národního týmu od ledna 1998, hlavní kouč našeho týmu, za ním Petr Rada, vedoucí mužstva Dudl, doktor Krejčí, Radek Slončík a tak dále a tak dále. Utkání bylo zahájeno. Rozhodčí Graham Barber z Anglie zahájil kvalifikaci. Páté vystoupení českého národního týmu ve třetí kvalifikační skupině. Vladimír Šmicr u míče. Je pískáno ruka a bude rozehrávat Thomas Gravesen, tak přenechal míč René Henriksenovi, teď už dlouhán Martin Laursen, Helvék spolu práce s Teftingem, ale tam byl už v obrané práci Jiří Němec. Bejbl zkouší posunout dopředu Poborského,
ale tam dobré obrané práci René Henriksen. Karel Poborský, který dal Bulharům v tom prvním kvalifikačním zápase branku a byla to hodně důležitá branka. Znamenala vítězství, první vítězství v kvalifikaci Milan Sukal. Kavdánové se ubránili. Tady Ebesant, kterému se skvěle dařilo na Maltě a nasázel Takali hat-trick. A přispěl tak výrazné výhře Dánů 5-0. Henriksen, Laursen, napravo hraje Tomáš Helbek. AC Milan, který teď musel až domů na Tomase Sørensena. Je pískáno, bude se kopat proti brance Tomase Sørensena, faulovaným hráčem Karel Poborský. Sám rozehraje tuhle standardní situaci na začátku, respektive na konci druhé minuty. Letná slušně zaplněná, vynikající atmosféra. Poborský čechrál, ale odvracel Henriksen. Danové to teď udělali chytře Teftingem a bude z toho rychlý break. Tefting. Pozor na tu přihrávku do pokutového území. Výborně se vrátil Pavel Nedvěd a má volný prostor. Tvrdý souboj Pavla Nedvěda s Tomasem Grlesenem. Dánové v rychlém kontru. Tomasson. Promedal zastaven Jiřím Němcem, kterému se to vůbec nelíbí. Je tam v rozhovoru s Richardem Filipem Sharpem. Tak začátek utkání jako břit. No tak to jistě a vidíte, že Dánové asi zřejmě bránit nebudou a vypadá to na zřejmě útočný fotbal s obou strán. Standardní situace zahraje buď kapitán Jan Heinze nebo Tomáš Gravesen. Tak Heinze a jeho levačka a Dino Schmitzer odvracel. Postavení mimo hru to nebude, ale tam bude Pavel Srníček. Normálně italské breščie, ten si vybral na levé straně Jiřího Němce. Podlovaný Vladimír Schmitzer, který je teď v hloubi obraného pole. Tak Láďa se poměrně začíná vracet. Já myslím, že jeho místo je na hrotu, protože bylo by chybou doma hrát na jednoho hrotového útočníka, protože hrajeme doma. Tak ale musíme si teď dávat pozor. Naštěstí ta rozehrávka Dánu nebyla vůbec přesná, takže budeme rozehrávat my. Jak už jsme avizovali, Jiří Němec nahradil Tíceho, který nemůže hrát pro žluté karty. I trenér Martin Olsen udělal jednu změnu, když nepostavil, jak se předpokládalo, Martina Jorgensena, ale na jeho místo se vrátil druhý nejlepší střelec týmu Jandal Tomasson z Feyenoordu. Samozřejmě, že trenér Chovanec musel oželit nominaci zraněného Patrika Bergera s kolenem z Liverpoolu. Pozor, Kufaluši teď uskákal, Ebesanda. No a český národní tým pochopitelně postrádá i potrestaného Tomáše Řepku. Ten dostal na Maltě červenou kartu a bohužel stop. Toho si myslím, že je obrovská škoda, protože Tomáš Řepka by určitě tvrdil muziku a je trošku zžitější. Já jsem sám zvědavý na hru našich obránců, protože kdo by si před půl rokem pomyslel, že bude uhrát v takovéhle čtveřici zrovna takhle těžký zápas. Takže to bude obrovská zkouška pro ty mladý kluky zádu. Ano, přesně tak. Tahle obrana vlastně hraje poprvé, protože
v těch předcházejících zápasech hrál na levotýce, je to bundesligová obrana, Fukal z Hamburku, Votava z Mnichova, Ujfaluši z Hamburku a Němec ze Schalke. Tomáš Votava ve obraném zákroku, teď Tomáš Rosický, ale to byl tvrdý zákrok Tomase Gravesena na něj. Karel Poborský okamžitě v roztržce s Jesperem Gronkjerem z Chelsea. Tady ještě jednou ten záběr. No, Tomas Gravesen, to je takový bouzlivák, který na Maltě burcoval všechny spoluhráče. Odkojený Premier League hráč Evertonu. No a rozhodčí Graham Barber ho dobře zná z Premier League, takže domluvá, že Chovanec není nadšen tímhle zákrokem, samozřejmě. Centr do pokutového území na Jana Kolera řeší Thomas Sørensen, golman Sunderlandu. Pavel Nedvěd, Jiří Němec. Vladimír Šmicer, ale u něj okamžitě nalepený René Henriksen. Teď Jiří Němec zkoušel protlačit balón na Kolera, ale Dánové hrajou skutečně velice rychle a zakládají nebezpečné breaky. Pozor, tady nabíhá Ebesant, ale u něho Ujfaluši i Fukal zbojili to. Gronkjer. Gronkjer stačil ještě ocentrovat. Sant. Naštěstí ta deftingovaná rážička nevyšla. Radek Bejbl, Jan Koller a Jiří Němec teď uklidňuje hru. Si dokonce myslím, že není dobře ten začátek, že jsme začali takhle, protože jakoby Dánové nás přehrávali v útoční fázi, i Honza Koller byl teď hluboko vzadu, že si prostě necháváme vnutit jejich styl a jsou velice nebezpeční. Přesně tak, Roman Pučelík, trenér reprezentační šestnáctky, který pro Josefa Chovance sledoval Dány na Maltě, říkal, že jejich ofenzíva je skvělá, ta defenzíva nebyla příliš prověřena Malťany, ale hlavně Romedal a Gronkjer vyrážejí k smrtícím breakům a doplňují Sanda a dnes budou vlastně doplňovat dvojici, protože Sand hraje s Tomassonem na hrotu. A zdají se být oba dva velice rychlí a velice nebezpeční, takže uvidíme. Tam byl právě v záběru nejlepší střelec Ebesant, ale už Pavel Nedvěd a je ve vápně. Jeho střela, vynikající zákrok Tomase Sørensena. Tak správný kapitán to vzal na svoje bedra a se ještě jednou můžeme vychutnat tu akci. Tak škoda, že neměl ve vápně nikoho jiného, že se musel pokusit o střelu, která byla z dost těžkého úhlu, ale bylo to poměrně slušné zakončení, ale brankář se prostě nenechal překvapit. Takže tady jako myslím, že je skulinka, protože ty Dánové asi v té obraně budou podstatně slabší než v útoku. A znovu kapitán českého týmu posílá dopředu Kolera, ale ten se neuvolnil přes Jana Heinzeho. Pavel Nedvěd zůstal po tom zákroku na trávníku ležet a to nevypadá vůbec dobře. Dva góly dál Islandu, vítězný v Severním Irsku, to jsou jeho tři kvalifikační zápisy, samozřejmě nejlepší střelec v téhle kvalifikaci, Pavel Nedvěd. Jinak 12 gólů dnes hraje po 52. No a na Letnou se vrátil Pavel Nedvěd vlastně po 11 měsících a dvou dnech, protože naši tady hráli 26. dubna s Izraelem, vyhráli 4-1, samozřejmě Pavel Nedvěd dával dvě branky i v tomhle zápase. Vůbec si myslím, že tady máme na hřišti poměrně dost Spartanů, kteří znají tohle svý hřiště, takže by to měla být pro nás určitě výhoda, takže kluci hrajou prakticky na svém hřišti. Vladimír Šmicer v záběru našich kamer, 27-letý, dnes 48. reprezentační start.
Teď jsme Trstingovi sebrali balón. Karel Poborský má tam Fukala, ale Jesper Gronkjær z Chelsea je velice rychlý. Gravesen. Kapitán Heinze, znovu Gravesen, teď si musel Sand pro balón. Gravesen to zkoušel na Tomassona, ale výborná obraná práce tohoto muže Radka Bejbla, který teď po přestupu z Atlétika Madrid hraje v Racingu Lens, tedy bývalém klubu Vladimíra Šmicra. Přesně tak. Tak probudili se i ochozy a to je dobře na začátku 12. minuty, protože Dánové skutečně nastoupili hodně sebevědomě do tohoto zápasu a dokazují, že ta jejich výhra na Maltě 5-0 nebyla vůbec náhodná. Připomínám, že samozřejmě naši v sobotu bodovali v Severním Irsku a gólem Pavla Nedvěda vyhráli 1-0. Gronkjær, proti němu Milan Fukal. Teď Heinze a u něho Karel Poborský. Henriksen. No a teď si Dánové nerozuměli v rozehrávce. Ale zdá se mi, že Dánové hrajou úžasně sebevědomně. Nevím, kde k takovému sebevědomí přišli, protože poslední zápas s náma, jak známe, prohráli 2-0. Myslel jsem si, že si to budou pamatovat, ale Morten Olsen je asi zřejmě tak naočkoval, aby na to zapomněli, že hrajou opravdu sebevědomně. Ano, to ještě nebylo za Mortena Olsena, tahle porážka. Bylo to na Euru, bylo to v Lutychu a dva góly našeho týmu dával Vladimír Šmicr. Tak já bych mu přál, aby si dneska aspoň jeden neštěskoval. Karel Poborský, jeho okamžitá přihrávka na Rosického, ale vystihl i Gravesen. Teď může jít dopředu Tomasson, Jiří Němec a vidíte, jak je jeho defenziva důležitá, protože už za ním číhal Romedal, jeden z nebezpečných útočníků z Eindhovenu, snad jeden z nejrychlejších v Evropě. Vidíte se ještě jednou. Tady okamžitě to přenesení Tomassona a tam už číhal za Jiřím Němcem Denis Romedal. Nohový kop a střílel Ebesant. To je on, Ebesant z Schalke 04, po hetriku na Maltě nejlepší střelec týmu. Na letišti připomínal s brýlemi spíš studenta ČVUT, má jednu šatnu s Látelem a Němcem a možná jeden z důvodů tahu trenéra Josefa Chovance, který právě zařadil Jiřího Němce, který tak trochu si bude hlídat Ebesanda. Tak určitě Jirka Němec ho určitě zná dopodrobna, takže jemu zřejmě asi Ebesant nic neprovede, ale jsou tam ještě jiní, kteří ho neznají a Ebesant je opravdu velice nebezpečný útočník. Ano, nejlepší střelec Dánů s 10 brankami. Ano, tady se díváme na trenéra Mortena Olsena, o kterém jsme před chvílí mluvili, který naskočil k týmu a jeho asistentem, který je na lavičce Dánu, není nikdo jiný než Michael Laudrup. A žlutá karta pro Jespera Gronkjæra. Jesper Gronkjær na nový rok podepsal přestup z Ajaxu Amsterdam do Chelsea a tenhle ten papík byl u všech 5 gólů Dánů na Maltě. Lavičkoval Vladimír Šmicr těsně vedle pravé tyče branky Tomase Sørensena. Dánům samozřejmě chybí obránce Schienberg, spoluhráč Vratislava Lokvence z Kaiserslauternu. No a samozřejmě už Petr Schmeichel, který v únoru řekl dost a oficiálně se rozloučí v dubnu v zápase se Slovinskem. Malá domů Jana Heinze, s kterým se také potkal teď Vratislav Lokvenc v tom utkání v čtvrtfinále mezi Kaiserslauternem a Eindhovenem. Vyfaluši.
Dánové napadají naší rozehrávku už na půli hřiště. Pozor, není to postavení mimo hru. Tomasson, obrovská šance. Vynikající Pavel Srníček. Tam si v zápětí ještě nerozuměl s Radkem Bejblem a teď si to ostře vyzikávají. Tak to byla obrovská šance a je vidět, že ty naši kluci v obraně ještě nejsou až natolik zžití, aby reagovali na tuto situaci, protože následně přišla další obrovská chyba naší obrany. Takže tohleto jsme přežili teda s velikým štěstím a je to, to jak jsme říkali, že jsou strašně nebezpeční ti Dánové. Hlavičkový soubory Milana Fukala a Jespera Gronkiera. Tady je Milan Fukal, obránce Hamburku, který společně s Tomášem Ujpoluším hrají v jednom klubu a dnes také v jedné obraně. A další standardní situace v 17. minutě, nebezpečí pro českou branku. Jan Koller musel jít do hlavičkového souboje s Louhánem Martinem Laursenem, to je on, 190 centimetrový pořízek. Martin Laursen, který kope třetím rokem řecké Hellas Veroně. Vynikající hlavičkář, to jsme se mohli přesvědčit před malou chvílí. Útoku. Sánt a jeho centr do pokutového území. Pozor, další nebezpečná situace, kdy Pavel Srníček se srazil s Jiřím Němcem. No tak teď to vůbec nejsou lehké chvilky. Ano, tady to vidíte, že ano, Pavel Srníček upadl přes Jiřího Němce, ale naštěstí Milan Fukal odvrátil. Vhazovat bude Stick Tefting, protože ten umí obrovsky daleké auty. Ravesen. Znovu Tefting. A znovu Gronkier. A pochválíme Tomáše Votavu za vynikající obranný zákrok. Jeho jmenovec Tomáš Rosický. A budou vazovat Dánové, jmenovitě kapitán Jan Heinze. Tak já si myslím, že v tuhletu chvíli bychom potřebovali udržet trošku balón vepředu, otupit ten nápor Dánů. Myslím si, že středová čtveřice by se měla začít projevovat, protože tam máme přece jenom individuality Tomáš Rosický, Pavel Nedvěd. Potřebujeme udržet balón a přehrát to prostě v záloze, protože jasně nás přehrávají ve středu pole Dánové. Záložní řada Dánů ve složení Romedal, Tefting, Gravesen a Gronkier pracuje zatím na jedničku. A útočné duo Nebesan ze Schalke a Tomasson z Feyenoordu se výborně doplňuje. Tak teď Vladimír Šmicr, Pavel Nedvěd, ale Helvék, AC Milan okamžitě u něj. Ty se znají z italské ligy. Kapitán našeho týmu bude rozehrávat standardní situaci ve 20. minutě. Pavel Nedvěd, centr na další tyč a skákal tam Milan Fukal. Trenér Josef Kovanec je s tímhle samozřejmě spokojen. Podívejte se ještě jednou. Já si myslím, že tohle to může být naše velká zbraň, protože tam máme Milana Fukala, vynikajícího hlavičkáře a hlavně Honzu Korela. Kolera, takže já si myslím, že tady cestička může být. Karel Poborský a jeho rohový kop. Koler skákal, Bulaj! Fukal střílel. Tentokrát se Milan Fukal proměnil z hlavičkáře na střelce a někdo ještě tu jeho střelu musel vystrčit před Serencenem, podívejte se. Tak já, ten si myslím, že pro změnu měli štěstí Dánové teď. Tak to bylo neskutečné, protože Gravesenovi míč putoval mezi nohama. Další rohový kop. Tentokrát podání Pavla Nedvěda a odvracel Henriksen.
tak to je to, co jsme potřebovali trošku zahrozit i my, aby Dánové si nebyli až tak jistí sami sebou, aby museli myslet i dozadu, no, takže to je v pořádku tohle. Vladimír Šmicer a jde sám a jej! Tak za tohle ho doma určitě nepochválím, protože to měl tlačit spíš dolů, nežli nahoru a byla to stoprocentní tutovka teda. Ano, ještě jednou se podíváme na ten průnik Vladimíra Šmicera. Zčista jasné, jen samozřejmě na sebe rozčílený, protože byl hodně blízko tomu, aby dal svůj 19. reprezentační gól a první v téhle kvalifikaci. No, já myslím, že se rozhodl špatně prostě to napálit. Já myslím, že už z takovýhle blízkosti měl použít technickou střelu a dávat to někam k tyči. No, bohužel se rozhodl takhle. Pavel Nedvěd, který se teď hodně tlačí do ofenzívy. Vladimír Šmicer se také vytáhl. Hledal teď Jana Kollera. Ale vidíte, že pakliže vystrčíme drábky my, tak hned se to vyrovná a spíš máme navrch my, protože jak nezačneme hrát, tak prostě ty Dánové jsou strašně dneska nebezpeční. No a to bude žlutá karta pro Radka Bejbla. A mám pocit, že to je druhá žlutá karta v kvalifikaci, takže v příštím kvalifikačním utkání v Dánsku si Radek Bejbl nezahraje. Ano, tady je ten skluz na Jana Dál Tomassona. Já myslím, že naprosto zbytečný ve středu pole a angličtí rozhodčí toto tresta, já je znám. Jakýkoliv zákrok zezadu je u nich automaticky žlutá karta, já myslím, že to je tak správně. Takže Radek Bejbl bude chybět v příštím kvalifikačním zápase, který se hraje český národní tým 2. června v Kodani. Jan Koller se tlačí dopředu, ale od něho se nehne Dlouhán Martin Laursen a vypomáhá mu a zdvojuje ho v obraně ještě René Henriksen, takže těžká práce pro Dina Kollera. Jan Heinze teď faulován Karlem Poborským. Bronkier. A znovu bude vhazovat kapitán týmu Jan Heinze, kterému bude už 38 let v srpnu, takže to je neskutečná bilance, 15 let v reprezentaci. Jan Heinze. Tak Fukalovi v tom odkopu pomohl Koller, teď už může jít Rosický a jeho kolmice na Šmicera. Šmicer to udělal výborně, narážečka, ale Helvék se stačil včas vrátit a ukázal i on svoji rychlost ve 30 letech, ne nadarmo hraje v obraně AC Milan. No a teď už po změnu obránce Panathinaikosu Henriksen a Eidhovenu. Heinze, Tomáš Votava hraje vynikající zápas v defenzivě.